dneska v Liberci evropská euforie, rozhodnuto vlastně v posledních vteřinách zápasu, tak jak se to prožívá, jaká to je euforie potom? Jaké to vítězstvo těší velmi, když vlastně v posledních sekundách rozhodněme, čiže velmi si vážíme toto vítězstvo. Ty jsi byl dneska vyhlášen nejlepším hráčem utkání, dnes tam gól, asistenci. Konečně to vypadá, že jste našli tu správnou chemii mezi sebou a Antonym Kamarou. Tak jako Antony Kamara, tak jako Usi, jsou fantastický hráči a jsem rád, že s takým hráčem můžu hrát, čiže dneska jsme si hráli kvalitní zápas a bude to tak, jak budeme pokračovat. Jseš velký rychlík, jak tě stíhají? Já jsem zrovna stíhal bez toho. Ještě se zeptám, jak nepříjemný bylo v první třetině to střídání, když Frodik musel odstoupit a nastoupil Cloudy? Já opravdu nevím, co tam stalo, tuším dostal hokejkou do oka, je to určitě nepříjemné pro Frodlíka. Viděl jsem, že zrazu Frodlík šel dole, že tam Cloudy, čiže nevím, co bylo nepříjemné, ťažko tak to povedať, ale zvládli jsme to a to je ostatní. Intenzita toho zápasu byla od první minuty obrovská. Bylo na Liberci hodně cítit, že se snaží odčinit ten debakl z toho minulého utkání. Tak my jsme věděli, že Liberec má takovou šnuru prehier a věděli jsme, že nás vyletí. A já si myslím, že jsme na to byli dobře připraveni a myslím, že jsme to opravdu nezvládli.